Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama pozdravil účastníky 25. konference Fórum 2000 a vzpomínal na Václava Havla. Jeho svatost Dalajlama a ústřední tibetská správa vzpomínali na doktora Alfreda Morenu. Jeho svatost Dalajlama zdůraznil důležitost vnitřního klidu ve svém projevu k účastníkům 8. zasedání Parlamentu světových náboženství v Chicagu. Čína stále zadržuje 3 ze skupiny 121 zatčených Tibeťanů ve městě Zabonpo, ostatní byli za přísných podmínek propuštěni. Čína zadržela 34letého mnicha Lobsanga Chpela z kláštera Kirti. Ústřední tibetská správa reagovala na Bílou knihu vydanou čínskou vládou. Tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering představil před zahájením konference OSN o změně klimatu COP26 publikaci o životním prostředí v Tibetu. Členské státy OSN během 48. zasedání Rady OSN pro lidská práva vyzvali Čínu k respektování lidských práv v Tibetu. Tibeťané žijící v Německu se zúčastnili maratonu, aby podpořili Tibet. Ve skotském parlamentu byla obnovena mezistranická parlamentní skupina pro podporu Tibetu. Jeho svatost Dalajlama vzpomínal na prezidenta Václava Havla během svého projevu na 25. konferenci Fórum 2000, která se konala v Praze od 10. do 12. října. Every people who respect him, who love him, have the responsibility to carry his ideas, his loving kindness. World need that. So, past many great teacher, but the teacher themselves, mostly passed away. But their teaching still continue. So similarly, the President Havels, you see the thinking about what's the well-being of whole world. Person no longer, but idea still very relevant. And therefore, the people who admire him, myself, his great, as a very clear friend, trust friend. So we have the responsibility to carry continuously, you see, his loving kindness and commitment for universal responsibility. Fórum 2000 založil v roce 1996 prezident Václav Havel společně s japonským filantropem Johejem Sasakawou a nositelem Nobelovy ceny míru Elim Wieselem. Jeho svatost Dalajlama a tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering vzpomínali na zesnulého doktora Alfreda Morenu, dlouholetého podporovatele Tibetu a osobního přítele jeho svatosti Dalajlamy. Doktor Alfred Moreno zemřel v říjnu 2021 ve věku 98 let. Doktor Alfred Moreno byl zástupcem vedoucího salvadorské delegace v OSN, která se v roce 1950 postavila na podporu Tibetu, když v OSN předložila návrh rezoluce s názvem Invaze zahraničních sil do Tibetu.
Tibetský duchovní vůdce jeho svatost Dalajlama ve svém projevu na 8. zasedání Parlamentu světových náboženství v Chicagu vyzval účastníky k převzetí aktivnější role při nastolení míru a harmonie, kdykoliv se vyskytne náboženský problém. So now, logically, when we think about peace, firstly, inner peace. Without the inner peace, full of anger, hatred, jealousy, then it's very difficult to get peace. So therefore, all religion teach us. We are, according the theistic religion, we all created by one God. Then non-theistic religion, you say, we all, life after life, we simply, you see, born, but basic human nature is more compassionate. And all religious, the essence of teaching is compassion here. So compassion is the seed of peace. So with compassion, mental peace come. With that, the verbal action, the physical action, all become more peace. Ngodup Tsering, velvyslanec jeho svatosti Dalajlamy v USA, se zúčastnil virtuálního diskuzního panelu na 8. zasedání Parlamentu světových náboženství s názvem Soucítění v akci – Domov pro uprchlíky v Indii. Ve svém projevu poděkoval Indii a zmínil, že hlavním důvodem, proč tibetská kultura v exilu vzkvétá, je úsilí jeho svatosti Dalajlamy a podpora indické vlády. Čínské úřady propustili skupinu Tibeťanů, kteří byli zadrženi v září letošního roku v Tibetu ve městě Dza Wonpo, ale stále vězní 3 tibetské mnichy. Propuštěným Tibeťanům bylo přísně zakázáno uchovávat vyobrazení jeho svatosti Dalajlamy a kontaktovat Tibeťany žijící v exilu a nařízeno ustat v aktivitách, včetně neformální výuky tibetštiny a zřizování skupin na sociálních sítích zaměřených na zachování tibetského jazyka. Skupina 121 Tibeťanů byla ve městě Dza Wonpo v Tibetu zadržena za uchovávání vyobrazení jeho svatosti Dalajlamy a komunikaci s Tibeťany žijícími v exilu. Čínské úřady zadržely 34letého mnicha Lobsanga Chopela z kláštera Kirti v okrese Ngaba v Tibetu, začleněného do čínské provincie Sichuan. Místo jeho pobytu a fyzický stav po zatčení nejsou v současné době známy. Lobsang Chophel byl již v minulosti 2krát zatčen. Poprvé v roce 2008 ve Lhase, hlavním městě Tibetu, a podruhé v roce 2011 ve městě Ngava v Tibetu, kdy byl zadržován více než 4 měsíce. Lobsang Chophel pochází z okresu Ngava v Tibetu. Do kláštera Kirti vstoupil v útlém věku. V klášteře pracuje v počítačovém oddělení a je jedním z oficiálních klášterních fotografů. Věnuje se také fotografování přírody a získal několik ocenění ve fotografických soutěžích. Fotografie publikuje na internetu pod pseudonymem Rewo Dawo. Ústřední tibetská správa, čili tibetská exilová vláda, zveřejnila reakci na Bílou knihu, kterou v květnu letošního roku vydala čínská vláda. Na tiskové konferenci se tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering vyslovil proti nezákonné okupaci Tibetu Čínou a prohlásil, že takzvané mírové osvobození Tibetu, jak Čína okupaci nazývá, je pouze zástěrkou určenou k dezinformaci čínského lidu a mezinárodní komunity
a slouží k prosazování ideologie komunistické strany Číny. So the way forward right now, as proposed by His Holiness, approved by the Tibetan general public, and adopted by the Tibetan Parliament in exile, still continues, which is to seek a meaningful, long-lasting, mutually beneficial, non-violent struggle, resolution of the Sino-Tibet conflict. And based on that policy, we will follow through with the set of principles that we have set as the 16th Cabinet. Therefore, it's imperative or important on the part of the Chinese government also, if they want to resolve the Tibetan issue, if they want to find a lasting solution to the Tibetan issue, then we should look forward rather than making claims and counterclaims and falsehoods, spreading falsehoods or disinformation around the world or to the Chinese people. Tiskový mluvčí Tenzing Lekshe v souvislosti s hlavním doporučením obsaženým v dokumentu vydaném tibetskou exilovou vládou uvedl, že skutečným řešením čínsko-tibetského konfliktu je politika střední cesty. In this response paper, we have deliberated some way forward so that the Chinese leaders think about what they should do in the future. The look forward is somewhat which we expect the Chinese leaders to understand and to follow. That is for the mutually beneficial agreements. That solution is forward-looking solutions. Is not about past, which Chinese government always claimed about. And in this white paper response, we categorically mentioned about the historical facts and shows about what are the critical situations which are prevailing inside Tibet. The regime has started 72 years back, and is a good occasion for the Chinese leaders to anticipate and think about what is the real solution for this Sino-Tibetan conflict, and that we propose the middle way policy. Ve snaze posílit podporu a zvýšit povědomí o otázce životního prostředí v Tibetu vydala ústřední tibetská správa svou nejnovější publikaci s názvem Životní prostředí v Tibetu – tibetská perspektiva. Tibetský exilový prezident prohlásil, že kniha má sloužit jako potenciální mechanismus pro vlády a světové vůdce při vytváření politik a má napomoci tomu, aby byla otázka životního prostředí v Tibetu vnímána jako závažná. Poznamenal, že kniha je jedním z faktorů, které mohou zohlednit účastníci konference OSN o změně klimatu COP26 ve Skotsku. Publikace je kompilací zpráv, dokumentů a článků, které v letech 2010 až 2020 napsali tibetští výzkumní pracovníci z oddělení pro životní prostředí a rozvoj ústřední tibetské správy. Tibetský politický institut současně vydal svou výroční zprávu s názvem Tibet 2020 – celoroční přehled, zdůrazňující naléhavé problémy a události, které se v Tibetu odehrály v průběhu roku 2020. Během 48. zasedání Rady OSN pro lidská práva delegáti z Dánska, Německa, Nizozemska, Švédska, Švýcarska, Spojených států amerických a Evropské unie jménem 26 členských států vyjádřili obavy a vyzvali Čínu, aby respektovala lidská práva v Tibetu, Xinjiangu a v Hongkongu. Ve svém prohlášení o situaci v oblasti lidských práv, která vyžaduje pozornost Rady, vyjádřila Kalden Tsomo z kanceláře velvyslance jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě znepokojení nad soustředěným úsilím Číny rozmělnit a zničit zbytky tibetské, ujgurské a mongolské kultury na územích okupovaných Čínou. Apelovala na Radu OSN pro lidská práva, aby vyslyšela výzvu více než 50 expertů OSN k vytvoření nezávislého mechanismu pro sledování, hodnocení a analýzu porušování lidských práv Čínou a aby vyzvala Čínu k zastavení pronásledování Tibeťanů, Ujgurů, Mongolů a Hongkongžanů. Tibetans live in a virtual police state. Studying in Tibetan language is heavily restricted.
Most recently, over 100 Tibetans from Zawinpo Township in Tibetan Kham Province were arrested under charge of keeping the photo of Nobel Peace Laureate, the 14th Dalai Lama. For 26 years now, China has failed to give satisfactory response to the UN Working Group on Enforced Disappearance about the unresolved case of 11 Panchen Lama, Gendun Chögying Nyima. Tibetan Buddhist learning centers have now turned into communist political indoctrination centers. The list of human rights violations faced by Tibetans is long. Therefore, we urge the Council to heed the call by over 50 UN experts to set up an independent mechanism to monitor, assess and analyze human rights violations by China and call upon China to stop persecution of Tibetans, Uyghurs, Mongolians and Hong Kongers. Thank you. Tibetský tým, složený z Tibeťanů žijících v severním Porýní Vestfálsku, se zúčastnil německého maratonu Deutsche Postmarathon Bonn, jedné z největších běžeckých akcí v Německu. Tibetský tým s tibetskou vlajkou proběhl společně s více než 4 000 německými sportovci, běžci a chodci německým městem Bonn na trase dlouhé 5 až 40 kilometrů. Jejich cílem bylo zvýšit povědomí o Tibetu, vyjádřit vděčnost lidu a vládě Německa za solidaritu a podporu Tibetu a připomenout 14. výročí udělení zlaté medaile amerického kongresu jeho svatosti Dalajlamovi. Ve skotském parlamentu byla po skotských parlamentních volbách v květnu 2021 obnovena mezistranická skupina pro podporu Tibetu. Skupina uspořádala první setkání svých členů a zvolila si nové vedení. Členové byli informováni o aktivitách, které síť organizací pro podporu Tibetu připravuje pro konferenci o klimatu COP26. Tenzing Chokyi z organizace Tibet Watch a John Jones z organizace Free Tibet seznámili poslance s aktuálními informacemi o hlavních problémech a s plány pro kampaň na podporu Tibetu. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Džeče.